večer, to je 13. zastávka na tomto turné. My si měříme, v kterém městě jak dlouho tleskali. Někdo musel být poslední, ale že chcete být až za Brnem. Já chápu, je zima, potřebujete se zahřát, ale nechte si to, máme dva hosty, který si ten potles zaslouží víc. A já jsem strašně rád, že jste přišli. Já nevím, jestli řekne po ostravsku, sakra vás tady je, ale je to fakt neuvěřitelný pohled. Já vás vítám na pořadu 7 pádů. To není jako, že člověk 7krát spadne, 8krát vstane, to je podle češtiny. To máme v češtině, to jste se učili ve škole. Ticho. Dobře. Někteří si... Tak... A vy nemáte školu? Ne, co by, že jo? Ale ne, já jsem dřív jako zkoušel, jestli, že jsem vyvolával, říkám, první pád. V Brně jsem přestal, jo? Skončili jsme u 3. pádu, dál jsme se nedostali. Je jich 7 v češtině. Nebo já jsem si myslel, že jich je 7, pak mi někdo poslal na internet, že jich je mnohem víc a že bych měl šířit o světu. Říkali teda, že mám to zkusit i na Moravě. A takže já vám přečtu několik dalších pádů. Může se vám to hodit, možná je používáte, aniž byste o tom věděli. Takže kromě těch 7 pádů máme třeba další pád koho jak. To je takzvaný buzerativ. Jestli chodíte do práce, možná to znáte od šéfu. Jestli jste šéfové, možná to znáte, která by to používáte. Kdo koho? Likvidativ. Jo, taky v práci používáte, kolegyně vás nebaví. Jak na koho? Rovněž zaměstnanecký intrikativ. To se tady nepoužívá, dobrý kraj. Komu co? Podmazativ. Hodně záleží, jako kolik je v té obálce. Co za co? To s tím souvisí, to je korupcionál. Ale to prý se vymítí, jo, a bude líp, to jsem slyšel. Jak komu? Protekcionál. Tady není protekce, dobrý. Co by se tady ale naopak mohlo používat, tak to je pád kdo s kým, latinský kopulativ. Většinou se smějou teda děti nezletilí, ale... A pokud, že tady jste, tak vaši rodiče nepoužívali poslední pád co na co, latinský prezervativ. Konec vzdělávání, pojďme na to. Jsem si říkal v Ostravě, koho přivez těch pražských herců, abyste si to trošku užili. Nemáme takového, dobrého, žádného. Tak jsem si říkal, pozveme opravdu hvězdu. Dámy a pánové, naším prvním hostem je Štěpán Kozub. On to má rád, on je nervózní. Zase takhle dlouhej potlec jsem neobjednal. Užij si to, někdy takhle tleská jenom na začátku. To je zkušenost, nebo? Jo? Někteří kolegové tví to tak měli. Na začátku velký aplaus a říkali... Kdo to byl, ne, jako kde myslíš? To bylo? Že... Kde? No ne, to nebylo, to jsem dal se strhou sno, Bruntál, hele. Bruntál, Brno. No. Jasné, no. Morava prostě. Ještě jak jsi říkal ty pády, no. Víš, já jsem to slyšel trošičku, tak ještě v Ostravě jeden takový pád. A to je jenom v Ostravě. To je, nebo co, pičo. Což je vlastně... Jak by se to řeklo latinsky? Jip. Jip. Jo. Máte ještě nějaké pády, že bych se taky já dozdělal? Ne, tam už se pak od druhé ráno jenom kalí a už se nemluví moc. A ty nejsi z Ostravy, ne? Ne, už, ne. Ale, no, jako, nejsem, ale už vlastně jsem, já už se tady cítím doma, já už bych nešel jinam. To je pravda, těch nabídek z Prahy bylo hodně, ale odmítnul. Ano. Že prej zůstane s vámi. Ano, no, ty mě tady dobře. Já teď jenom udělám něco, co samozřejmě nikdo z herců, muzikantů nebo jakýchkoliv umělců nenávidí. Já tady mám dva kolegy. Hned v první řadě tady Jirka Krhut, který dělá muziku. No, postav se, no. A druhý je tady Martin Pančucha, klavirista ze Třech tigrů. To taky nemá rád. Ahoj, Martine, postav se. No. Tak se mi nasral a pojďme dál. Takhle, až skončíme s povídáním, tak bude koncert, to nevím, jestli zvíte, to jste možná neměli ve vstupu. Vím, to je jako bonus navíc. Kolik dáte písniček, si říkal 5, 6, jenom tak. Tak v Ostravě dáme asi celé album. Celé album, jasně.
Praze jsme byli, dali jsme 4 jenom, ne? No. Oni to nepoznali v Praze, ale. To je pravda. Tam chodí tak 100 lidí, tam je to úplně něco jiného. Jsem rád, že jsi zůstal tady, já to chápu. Ano. Ale ty máš teďko, tam tě vidíme taky v Praze, film v kinech. Ano. Shock and Morty. Ano. A tam hraješ youtubera? Youtubera Shockyho hraju, ano. Ty a youtuber? No tak já jako se necítím být youtuberem, ale prostě na tom YouTube nějaké videa máme, no. Ale youtubera v tom, fakt v tom slova smyslu, že rozbalíš krabici s botama a mluvíš o tom třeba 3/4 hodiny. Tady ten youtuber, víš, nebo se vykakáš. To by tě nebavilo? To by tě nebavilo? Rozbalovat boty no? 3/4 hodiny? Tak, tady to je všechno krátce, tak bys mohl jako rychleji, 30 minut jenom. Jako, že bych měl předvázané tkaničky. Ano. To mám, to dělám. To mám, no. To jsou jinak boty, které jsem si koupil od kolegy v době pandemie, protože byl tak v prdeli finančně, že si musel jsem mu si koupit boty. A to byl který kolega? To neřeknu, ne? No ne, že bychom měli... To Jirka Krhut! Ano! Jsme mohli udělat sbírku na něj. Já jsem sám ze sebou uzavřel sázku, že dneska řeknu tvoje jméno aspoň 12x. Takže ještě 10. No, to budeš mít co dělat, to bude dobré. Jde domů. Ne, dobré. No ne, ale taky ty seš v zásadě youtuber, nebo na YouTube seš velmi populární, zejména svým vyprávěním o Laďovi. Takhle, víte všichni, kdo je Laďa? A to je špatně právě, protože já jsem si, Honzo, já ti řeknu pravdu, já jsem si vůbec, v tu chvíli, když jsem u tebe byl a mluvil jsem o Laďovi, tak jsem si vůbec neuvědomil, co to může způsobit. Ale vy budete teď v podstatě skoro první, kteří uslyší, jaké to mělo následky. Jo? Odvysílal se ten díl, kde se Laďa stal nechtěnou legendou v podstatě. A on se mnou, no to je prdel, to je pravda. A on se mnou přestal mluvit, on se mi úplně vyhýbal a nezvedal mi telefon a vůbec se mnou nemluvil a zavolal mi asi za půl roku. Jo. Potom, poprvé, potom od vysílání a volal mi a říkal, no, čus, takhle, to začalo. Říkám, ahoj Laďo, co je? Říkám, no tak jak ty tam, co? Říkám, no já dobré, no a co ty? No tak poslouchej ještě, pane, první věc, kterou ti musím říct, kurva. Já, pičo, nepotřebuji být tak slavný jak ty. Já jsem si otevřel malou dílničku, pičo, a já nemůžu zavřít, bo tam je furt plno lidí. To se točí, jo? Ano, točí se to. Tak to... Tak to si zase do Vánoc nepokecám. Fakt se to točí, jo? Jo. Do prdele. No počkej, tak ale nejdřív ty jsi přišel, nejdřív to viděla si tvoje žena, ne? Video o svých rodičích. Jo, no viděla to samozřejmě, ale ona nemohla jako protestovat. Že já jsem nelhal. To je jako čistá, já mám tolik zážitků s Laďou, které prostě, teď když vím, že se to točí, ani neřeknu už prostě, jo. Ale mám jeden, který můžu, není tak tvrdý, ještě když můj tatínek žil, tak jsme, a já jsem s mojí ženou byl asi rok, v tu dobu jsme tak chodili spolu, a tak jsme se rozhodli, že by bylo dobré, protože můj tatínek byl taky takový fančmekr na divné lidi jako já, a chtěl Laďu poznat. A tak jsme jeli do Kopřivnice na víkend k ním, víš? Myslím, že moje žena zrovna slavila narozeniny tou dobou a přijeli jsme tam a Laďa je takový ten typ chlapa, který se rád pochlubí a vlastně, když se chlubí, tak tě neposlouchá, co ty mu říkáš. On má takový jako třeba 16-hodinový monolog a vlastně vůbec neví, kdo seš, co tam děláš, ale hlavně, že ti může říct, co má. Ano. A tak provedl mého otce po zahradě, aby mu ukázal, co všechno je jeho, jo? A ty tak jako chodil po té zahradě a na té zahradě byla jen kadibutka, nic moc tam toho nebylo. A ta dílna, která vznikala tehdy, tak chodil, tak říkal, pojď Štefan, tak to ti ukážu, tak to jsou také pičovinco kytky od Marcely. Tady bude taky pomník a že já tady jednou nebudu, to neřeš teď, pojď tady. A teď to všechno, a začalo se kalit, samozřejmě. A můj taťka docela vydržel, jako, a Laďa měl rád slivovici a to, a začali kalit a seděli na té zahradě a chlastali třeba do 3 do rána, jo. A Laďa jak pije, tak prostě už nemá ty hranice a všechno mu patří a celý svět jako je jeho. Tak začal brát ty flašky, vypíte s tou slivovice, začal to házet za sebe, ne, takhle. Po té zahradě se rozbíjelo ten sloup a taťka mu říká, co děláš, tyhle, ne, to je všechno moje, vole. To, co, hej, jak řekne Marcela zítra, že to je bordel, víš, co řeknu, nech toho, kurva. A teď to všechno, a rozbil tam asi 20 flašek slivovice a ráno se probudili a Marcela šla na zahradu a ty viděla ty to sklo všude a zahradu, Ladine! A Laďa přišel, co je Marci, nějaké problémy? A ona říká, co to tady je za sklo? Kurva, Štefan, ty neumíš chlástat, vole? Kapičo, tak to si pozbíráš, vole. Takže můj taťka, aby ho v tom nechal, začal sbírat to sklo. A Laďa, já jsem mu říkal, že to přehnal, kurva, že mi... Takže to hodil na mého otce. A od té doby se, jako myslím, stal Laďa nejoblíbenějším zvířátkem mého tatínka. Ano.
A co on vůbec jako dělal, nebo... Laďa? No? Tak on poznává svět, kurva, to bere to tak, jak to chodí, no. Jo. No a teď má autodělničku. V Tatře dělal. Tatře. Na Repasu, říkám to správně? V Tatře na Repasu. A teď má autodělničku a má kšeftu od té doby, co si začal vysílat svůj pořad, že... Jo. A takže od té doby máte dobrý vztahy. To si řekl ty, já jako... Jo, já to beru s humorem, jo, máme. No ty to bereš s humorem. A myslím, že už i Laďa. Takže celý dny vlastně jenom spravuje auta. Spravuje auta a já přijímá, vlastně... dělá, rozdává podpisy. Rozdává podpisy. On je teda více mistr Juda v Kopřivnici z roku 99. Ano. A tehdy tam soutěžilo 12 chlapů a on byl druhý. To jsi mi ukázal před tím krbem, jak mi právě škrtil. A ještě mi ukázal jednu věc, kterou jsem u tebe tehdy neukazoval a to myslím, že všichni oceníte. Laďa je i trochu herec, trochu umělec. Protože když mi říká, asi kolem té druhé ráno, když už jako jsme měli šachy za sebou, judo, páku, všechno už proběhlo, ještě nebyla teda ta garáž, ano. Tak mi říká, Štěpane, taková věc, dívej se, ty jsi herec, ne? Říkám, no tak dobré, každý něco musí dělat. Asi tak, dívej, někdo se živí pičovinama, někdo dělá užitečné věci. Toto umíš, dívej, tohle umím jenom já, schválně si poznáš, co to je. Postavil se v tom obýváku a udělal toto. Soustřed se. Co to je? Říkám, tak to nevím. Lubinská sova. A říká mi, umíš? Říkám, ne, bo to umím jenom já. Tak, že je to i trochu umělec. A počkej, jak on tě vlastně tehdy přijal, když se dozvěděl, že jsi herec? No bylo to těžké pro něho, představit. Těžké, protože to je... Pro něj to je úplně abstraktní představení, no jako představa nějakého, jako co to je herec, nebo no. Jakože kde hraješ, nebo co hraje, jakože jak jako. Že ty jsi neviděl ani v tom, ani v přístavu, ani v Modrém kodu, kurva. Tak kde hraješ divadle, vole? A tam máš jako kostým a co? Kam a hraju, a co hraješ? Kam tak divadlo, a koho? Kam třeba krále, však ty nejsi král, vole. Takhle je to uvažování těch lidí, takže já jsem pro něho chuj. No. Za to ti zatleskají, že jsi chuj, chápeš? No, tak ty ho nezveš do míru. Prosím? Ty ho nezveš do míru, tam seš, počkej, teď můžeš přidat, ty jsi umělecký vedoucí. Ano, no. To už vůbec nechápe, já vím. A nechte toho. To byl krout. Já jsem tě žádal asi před 3 minutama jdem od něho a furt jsme... Jako já proč tady, to točí, ale? Já tady nenápadně říkám, že jsi nejenom herec, co jsi hrál v Modrém kódu, to nebylo, ale že jsi i umělecký šéf. Taky, ano, ale... Já jsi se pochlubil trošku, jako, že taky, by tě vzali. To není nic, čím by se schlubil, to je spíš... Je takhle. To je starost navíc, jenom taková, ale není to nic. Tak vybíráš nějaké hry, aby to lidi bavilo, aby to herce bavilo. Vlastně ta profesie o tom vybírat nějaké dobré divadelní texty, v našem případě komedie, aby se lidi bavili a aby to bavilo herce. No. To je ta práce. To je pěkná práce. Je, mě to baví. Jako není to jako vyměnit převodovku, ale to je pěkná není, práce. No, jo. A mimochodem, a ty seš trošku manuálně zručný? Dobrý. Spíš ne, jako. A, ne, takhle já... Když Barča řekne, co doma jsi schopný udělat? Uvařím třeba. Ne, a to není to je manuální, ne docela. No, je to manuální. Já rád vařím. To mě baví, jako. Takže já nedělám, co mě nebaví. Tak co umíš uvařit? Tak dneska jsem dělal třeba šťouchané brambory a panenku. Dobré, ne? Co? Já nevím, to řekněte. Dobré, ne? No. Pár mužů ti i zatleská. Ano. A jinak tak normálně, tak nedělám žádné jako gastronomické... Bylo meni, ne, to je jasný. Ne, to ne, jako že bych divočil v tom, úplně ne, to ne. Ne. Žádný polorájch, prostě ne. U babici se držíme prostě takový. Takový babica, ne? Ano, ano, jako začátky musí být takový jednodušší. Ano. Já takže spíš jako vyloženě jsi ten herec, ten umělec. A ty jsi k tomu neměl úplně jednoduchou cestu, pokud vím, k tomu herectví. Ty jsi dlouho nevěděl, že se to dá dělat, tahle profese, respektive, že je pro výlučné lidi. Ano, já jsem dlouho žil v tom, že hercem se můžu stát pouze, pokud jsem se hercům narodil. Jako dítě jsem si to myslel. Že to je jako dědiční. Že to je vlastně jakoby choroba, že... No to... No, jak... Trochu... No, ano, tak jsem si to jako myslel, jo. A moje rodina mě v tom docela utvrzovala, protože já jsem z malého městečka pocházel a vlastně tam nebylo úplně běžné, že bys dělal nějakou uměleckou činnost, jo. Nebo já jsem recitoval na základní škole a tam jsem se poprvé potkal s mým dnes kolegou Robinem Ferrem. To je docela vtipné. My jsme se potkali už v 7. třídě.
na recitační soutěži a to jsme ještě vůbec nevěděli, že budeme kolegové a potom, že budeme ještě spolu vlastně studovat. A Robin byl tehdy velmi vtipný, takový valach, měl tady takový ten pedoknírek, jestli víte, co to je. Pedoknírek? Pedoknírek neznáš? To ve vaší generaci nebyli? No v Praze to spíš není. Pedoknírek je ten, co celý den kliká na myšku a pak si utře do rukavu všech celý oběd, jako. A má ty trenky, jak máš, jak si lidi píšou třeba pondělí, úterý, tak on má úterý. No tak to byl Robin. Jo. Já jsem starší, že jsem měl časopisy. Vy jste měli časopisy, ale oni, že se i slepili třeba tři strany, ale to je něco jiného. To jsou přesně ty. No, u nás to zase bylo, že klikáš na myšku a chceš dát dvojklik a nejde to, vole. No, to, že se to lepí, časopis. Jako, pojďme, to je fekální humor. Robin prostě, jsme recitovali a on tam byl a byl takový fakt výrazný a furt chodil s kytarou. Já jsem nevěděl, proč furt chodil, měli takové šňůrce na zádech a měl takové rifle, měl svetr, který se má značka Nanga Parbat. Což mi mátlo úplně, co mu jde, jako, a on neměl ještě tu hřivu, tak jsem si říkal, že to je trošičku jako, víš, jako přiletí letadlo, nepřiletí letadlo. Jasně. Spadneme, nespadneme, nevíme. A teď to mě taky úplně znervozňovalo, tak jsem si myslel, že to je takový trošku jako předpubertální uchyláček, jsem si myslel. A já jsem šel recitovat a pak šel Robin a on byl tak nervózní, a to je pravda, že prostě se pokakal. A on se fakt posral a celé to... A celé toho Ivana... Celé toho Ivana Verniše celý posraný to odrecitoval. A to je zase názor, že to vydržel. Víš, to neumí každý. Ne, a dostal čestné uznání. Za recitační výkon. No. Robin ten večer ze sebe dal víc, než lidi chtěli. No, prosítil to, prosítil. Ano, a s Robinem já mám strašně moc historik potom z intru, jako, a my jsme vlastně chodili do stejného ročníku, bydleli jsme spolu na intru 2 roky, potom jsme spolu další 2 roky bydleli na bytě našem prvním. Takže já mám s Robinem neskutečné příběhy. Které... Laďu jsme probrali, pojď zkusit dát Robinka. Přátelé, já se omlouvám všem, jestli vás to pohoršilo, tento příběh. Jirka i Martin, mám to už po čtvrté dneska, Jirko, Jirka i Martin ten příběh znají. Je skutečný, nevymýšlím si ani trošičku. Bydleli jsme na intru v Hrabůvce a byli jsme na pokoji já, Robin a ještě jeden náš spolužák, který je teď vynikající herec tady v divadle Petra Bezruče. A bydleli jsme, a tak jsme, Robin byl ten typ, kterého jsi mohl vyhecovat k čemukoliv a on to vždycky udělal. A, ale cokoliv, jo? Tak já začnu tou slabší verzí, jo? Když jsme v prváku se poprvé před sebou vyslékli, jako s klukama, ne, že bychom chtěli, ale protože jsme spolu bydleli na pokoji, tak k tomu muselo dojít. A Robin se vyslekl, tak to, co měl na hlavě, bylo 30% toho, co měl dole. A mně se vrátilo to trauma ze 7. třídy na té recitačce, kdy jsem jako docela pochyboval o jeho druhu pohlaví, jako jo. Říkal, jak to je, to nějaký hybrid, vole, nebo něco takového. A teď si to sulehoval, to udělalo, tady ten, tak to... Jo. Tak já jsem se nechtěl dívat, ale... No, jasně. Tomu se nevyhneš. Ano. Že bychom měli takové docela silné žárovky a on si... A to byl stín. Ano. Fakt se zatmělo. No, jasně. Přísahám, že jsem měl pocit, že umírám. Což mi připomíná ten herecký fór, já na chvilku odbočím. Znáte... No, to je jedno. Herecký fór je ten, jak herec umírá. Ty to možná znáš. Umírá herec. A před očima vidí celý svůj život, jak se tak říká, všechno, co odehrál, všechno, co zažil, a přijde Mirka Spáčilová a dá mu 30%. To je dobré, ne? No a zpět k Robinovi. Já jsem to teda Mirce Spáčilové říkal. Nesmála a ona byla dotčená, říká, když jsem ten vtip slyšela poprvé, bylo to 80%. Smutné je, že klesám. Tak... zpět teda k tomu stínu. No. Tak se to stalo a já mu říkám, no, tak nechtěli jsme, jako já jsem se taky v 15 ještě neholil, ale nebylo to takové peklo, jako úplně. A říkám mu, Robčo, to bychom měli nějak vyřešit, víš, to je, zaprvé je to jako nehygienické a pojďme se nějak na to zasoustředit trošičku a něco s tím udělat. A já jsem ty žiletky už jako měl, protože jsem se připravoval na období, kdy i já budu vypadat jako on. A tak jsem mu řekl, běž si to oholit, pro boha. A on mi řekl, no ale ještě měl ještě tenhle přízvuk, víš, tehdy.
On mi říká, no ale Štěpo, já prostě nemám tu zkušenost, jako. Říkám, to nic není, Robčo, vylezeš do koupelny, dáš si jednu nohu na umyvadlo a proti směru chloupkům pojedeš bomby. On mi říká, no jako dobře, ale jak pojedeš bomby? Říkám, no prostě budeš to holit, jako. A on říká, no ale já tam nechci být sám. Říkám, ne. Říkám, ne, ne, nikdo tam s tebou nebude. Ty se tam zavřeš a já budu stát za dveřma, kdyby se cokoliv dělo, přijdu a pomůžu ti. Fakt jsem to myslel, dobře. Tak jo, tak si vzal tu žiletku, šel tam, zavřel se a jako byl tam. Já jsem stál za těma dveřmama a 10 minut bylo úplně ticho. A on mi říká, Štěpo, jsi tam? Říkám, ano, Robe, jak pokračuješ? Zatím dobré, jdu do protisměru chloupku, jak jsi říkal, jedu bomby, ale taková věc, já už jdu jakoby dolů. Říkám, jak dolů? No jdu už tam dolů, jako. Říkám, kam dolů? No tam, pod ten měšec, jako, že už. Říkám, pozor, pozor, tam je to nebezpečné, tam. Říká, no a Štěpo, a takový dotaz, když se říznu, nemůžou mi vytéct vajíčka? Tak mu říkám, byl by si první valach, kterému by se to povedlo. Tak to zvládl, přišel, měl tam takové, měl tam to, jak se kdysi dalo na papíru ty lodě, ne? Tak měl ty tečky všude. Úplně vyřízený člověk, podle mě tam zhubl tak 15 kilo během toho. Ale zvládl to. Jo. A teď ta horší. No. A to je možná ani to, že ne? Pojď. Jirka kivene a Martin dělá jo. Jirka si hladí plešku, to je špatně. Tak příště. Tak pojďme, to nás zajímá. Ne, tak to vypni tu kameru, ale. Ne, takhle. Já to řeknu velmi kulantně. Já budu být Robina v pořadu, já mu potřebuji něco pustit. Ježišmarja. On tady bude? Ne, bude, v tom pořadu bude. Fakt? Asi za měsíc, no to je jedno. Ty vole. Bude to už venku? Jo. Jo? Tak dámy a pánové, Honzova poslední show! Tak pojďme, ať mám nějaký materiál, pojď. Ta horší verze. Já mu to pustím až, já to odesílám až potom. A on bude chodit a říkat, ale on to vezme asi. Jo, on bude říkat, Štěpáne, já to řeknu kluk. Velmi kulantně, neřeknu to úplně explicitně, jak to bylo. To nepochopí potom, nebo já to nepochopím. Všichni to pochopí, to nejde to nepochopit, to nejde nepochopit. To je tak jasné, že to musíš pochopit. Byli jsme na tom intru, no a Robin, už to bylo v době, kdy lámal ty rekordy, jsme ho nutili sníst mouchu a komára a řekli jsme mu, běž nahý na chodbu, neboj se, my tě nezamknem. Takže to byla šikana? Nebyla. Ne, to bylo z lásky, fakt jako, já jsem byl šikanovan, tak bych to nedělal, chápeš? Mě šikanovali na základce, tak proč bych to dělal? On byl. Jak dlouho na tý chodbě musel zůstat? No přes noc. Yes. Spal s hasičákem. To byl jeho první poměr. A kdo řekl Ježišmarja? Ne, já jsem vás varoval, že to je hodně. Ale v Ostravě můžu, víš, třeba Praha yes. nebo Brno by to neunesli, ne, ale ne, Ostrava ne. to snese. Jsem se možná úplně předběhl, počkej. Hasičák. Dobře, tak dobře. Měl jsem se prostě, komáry, mouchu, pojď. Komáry, mouchu, hasičák, všechno bylo, jo? A on byl prostě rekordman v mnoha jako ohledech. Už nenapovídejte. Možná už tušíte, co je to velmi intimní. Ale je to pravda. A byl třeba i rekordmanem v tom, že jako jediný se nemusel nikdy učit a vždycky všechno zvládl na jedničku, jo? To mu teď vychotím, aby to vykompenzovalo to, co řekl za chvíli. Musím udělat dobré antré, víš tomu. Byl rekordmanem v tom, že měl podle mě největší počet teček na jednom místě, co jsem kdy viděl. A taky byl rekordmanem v tom, že nejdýl z nás mužů prostě vydržel. Ne jednou, ale jako v nejkratším možném úseku co nejvíckrát, jestli mi rozumíš. Třeba ve 3 minutách 30krát. Přísahám. A to ještě byl tehdy panic, jo? Takže teď ti vysvětlím, jak to vlastně vzniklo. Prostě jsme byli na intro a já bychom ho tak hecovali zase, tak sežral už asi 15 komárů, tak jsme říkali, jako super, super. A co ještě bys tak dal nejvíckrát, jako? On říká, no tak jak dobře víte, tak já, jakožto valach, mám určité nadání. Jsem schopen, Štěpo, klidně, jsi tady za sebou, klidně třeba 12krát za sebou bez pauzy, klidně ještě povymasturbovat. Já říkám, to nedáš. Víš, co se stane, když řekneš, to nedáš? Asi bych to ukončil tím, že
Robin započal a my jsme to nezvládli, protože to trvalo strašně dlouho. Usli jsme. Probudil nás ve 3 ráno takový divný zvuk a já jsem se lekl, Robin seděl u toho topení, udělal 12 do chrapat. Však se říká na Moravě, když nemůžeš, přidej, no. Tak já, Robinku, mám tě moc rád a ty to sneseš, protože jsi vtipný člověk. A vy jste kamarádi, tak? Velmi. Velmi. Ne, opravdu. Byli. Já díky Robinovi mám maturitu třeba. Prosím tě. Já jsem, není tady nějaká moje paní profesorka? Ne. Já, už můžeš lhát. Já neovládám jazyky, já neumím anglicky. Téměř vůbec. A věděl jsem, že ústní nějak ukecám, co se taky stalo, ale písemné, že nedám. A den předtím, večer předtím, než byly písemné z angličtiny, jsem se s Robinem na bytě domluvil, že si sedneme, protože každý jsme seděli sám samozřejmě, a bylo to na 3 řady, že si sedneme úplně dozadu, on doprostřed, já na bok, a že si dáme takové signály, jakože tam bude jedna otázka, takže uděláme otázka číslo 1, to bude takový signál, budou tam 4 jako odpovědi, tohle je A, tohle je B, tohle je C, tohle je D. Takže Robin vždycky udělal toto a pak toto, nebo udělal toto a pak toto. Takže já jsem to takhle a díky němu jsem udělal celou maturitu z angličtiny. To je krásný. Takže to vlastně hodný kluk. Skvělý člověk. Skvělý člověk. To si zaslouží potlesk. No a co ty zbývající 2 tygři? S těma se neznám tak dlouho. Ale Albert byl můj profesor na konzervatoři. No tak to je blbý. O tom to blbé. Si říkat nemůžeš, viď? Vždycky začal tu hodinu tím, že přišel pozdě, teda samozřejmě vždycky. A takže už to začalo být takové, že jsme tam chodili už jenom my s Robinem do těch hodin. Myslím, že proto jsou 3 tygři teď. Vždycky přišel jako pomačkaný celý nějaký, jako nevím, co mu bylo. Vždycky přišel, říká, tak jo, jevišní pláč, vole, nebo já nevím, jdu si koupit Bounty. A šel dolů a koupil si ty kokosky. 40 minut tam nebyl. Pak přišel s kokoskama s malým espresem a řekl, tak co? A my jsme udělali jevišní pláč, no. Tak jsme začali jevišně plakat, on říká, vůbec, takhle to nefunguje ten život na jevišti, vůbec, já vám to ukážu, jak se to dělá, byl takový Bart. My jsme se snažili dojímat, hledat ten pocit v sobě, říká, vůbec, divák je úplně tupý, on nepozná, když se směješ nebo brečíš. Říkám, to bych chtěl vidět, pane profesore, jsem mu tehdy říkal, říká, dívej se, schválně, co dělám? Říkám, asi se smějete, no a vidíš, a teď? Brečíte? No vidíš, vole. Takže takhle mě Albert takže učil. Takže naučil hrát. Ano, takže kdykoliv se Albert otáčí směrem ke kameře, buď pláče, nebo se směje. Takhle on hrál, no, na divadle. Někdy. No, vidíš, a naučil tě takhle krásně hrát. Ale Albert je mistr pohybu. To já musím říkat, abych zůstal v divadle. Jo? Můžeš něco předvíst z mistrovského od něj? Ne, on je mistr pohybu. No já vím, ale jsi něco naučil. No tohle. Jenom to je celý, aha. Víš, kam to můžeš dotáhnout. Tak to je blbý. A Vláďa Polák? No. Vláďu Poláka znám vlastně z kluku nejkratší dobu. No. A Vláďa Polák je... Pojď! Zase mistr, máte v rodině nebo přátelé takové ty, já jim říkám, sebe nasírací typy? Že vlastně vy nic neuděláte, ale oni pění úplně. Jsou nasraní a vy nevíte proč. Co já řeknete, ahoj, jak je? No tak jak je, asi! Zdále. Chci je, já prostě... Já už ne, já se zabiju, já. Tak to je Vláďa Polák, takže já mu řeknu... jsme hráli Dva nahé muže, to je takové představení, které jsme tady s Vláďou hráli, ještě když se mohlo hrát divadlo. Teď už se zase možná může trochu, co? Začnete. Super. Takže se mohl vyslékat. Takže jsem Vláďu vlastně poznal hned úplně, jak byl stvořen, protože jsme to představení hrajeme úplně nazí. Úplně nazí. A dělá se taková věc, že Vláďa je taky specialista na diety. Vláďa má jeden měsíc 80 kg a druhý měsíc 180 kg. Jak to mají vzpěrači, víš, že má jako objemovku a pak rysuje. Tak Vláďa občas rysuje, občas objemovka, občas se nasere, tak má to tak jako různě. A my jsme spolu začali hrát toto představení, kde jsme byli úplně nazí a celou dobu toho zkoušení, ty 2 měsíce, jsme to hráli oblečení, aby jsme zase jako tak úplně se jeden druhému neotevírali. No ale přišel generálkový týden, což je týden před premiérou a museli jsme se vysléct. A mě až tam došlo, že já to fakt budu hrát nahý, ne? Že já fakt budu s tím Vavou nahatý. A my jsme tam měli různé jako choreografie, jako pohybové, kdy jsme byli jeden na druhém, jen o mě přehazoval přes záda, pak jsme tam měli, jak se zabalujeme do deky spolu a jsme úplně jako... No ale víš, když to ty tak slyším, tak někdy to tak znělo. No jasně, já to slyším taky. A hráli jsme jednu, a Vava, jak měl ty výkyvy těch vah,
tak jednou to hrál 80-kilový, takže já jsem měl prostěradla třeba 50 cm, takže jsem se krásně do toho zabalil s ním a ještě to tady zbylo. A pak měl 180 kilo a už jsem neměl prostěradlo. A v tom představení je celý for postavený na tom, že my jsme sice nazí, ale nikdy by se nemělo stát to, že by to mělo jít vidět. Že jsme furt nějak polštářek a stalo se to jednou, Jirka Krhut po páté, když tam byl Jirka Krhut a mě to udělalo tadadadá. To musí skončit, představíte, děkovačka, opona a jdete domů. Takže jsem zamával všem, ale... A já mám na to štěstí, mě se dostalo ještě v tom Shakespeareovi jednou. Co jsem ti vyprávěl? Ne. Hráli jsme Shakespeare a drama. Já jsem to tam nebyla, ne, to tam nebyla. Ne, Laďa tam nebyl. Ne. Hráli jsme Shakespeare. Škoda. Velké drama, 3hodinové drama. Já jsem tam hrál hlavní roli knížete, jako vážná, seriózní role. A měl jsem to moc rád, to představení. A je tam takový závěrečný, takové odhalení toho knížete, protože on se převlíká za mnicha, je tak jako maskovaný a pak přijde to odhalení a všichni jako tomu nemůžou uvěřit a požádá tam jednu dívku o ruku na konci té hry. A já jsem to hrál a říkal jsem paní kostýmerce, víte, mě ty kalhoty, ne, že by mi byly těsné, ale já jak se potím, protože mám na sobě asi 3 vrstvy kostýmu, oni jsou z divného materiálu a mám pocit, jako by se napínali hodně tady vzadu. A ona říká, ne, to je dobré, říkám, ne, to já, pro vás dobré, já to cítím tady. A ona říká, ale vypadají pěkně. Říkám, no, říkám, vypadají pěkně, ale tady se to napíná. Štěpanku, vy jste skvělý herec. Říkám, furt mi neodpovídáte na to, co, že napíná. Mě se to tady napínal. Ona říká, tak, zlomte vás. Myslíš to brát doslovně, ne? Takže 3 roky jsme si takhle povídali o tom, že by bylo dobré vyměnit kalhoty. Nikdy k tomu nedošlo. A já jsem, to bylo asi 50. repríza, já jsem už cítil, že ty švy jsou fakt jako úplně na dně. A potil jsem se hodně v tom představení, bylo takové pohybové a byla ta závěrečná scéna. Přátelé, bylo to v aréně, kde ti diváci jsou ještě o 3 metry blíž, než jsem já teď k vám, takže takhle. Čili já závěrečný monolog a došel jsem si takhle až jako na tu forbínu, jak to tak jako herci prý dělají, tak jsem to udělal stejně. Šel jsem na tu forbínu a byl jsem takhle a byla tam taková sympatická paní, jak vy. A já jsem měl pokleknout a požádat o ruku. Měl jsem takto pokleknout a požádat o ruku. Takže já jsem šel a ten šéf mi vzadu říkal, ne, dělej to. A já jsem říkal, jak to neudělám, nejdeme domů dneska. Takže už to bylo hodně, hodně špatně a já jsem věděl, že to dopadne špatně. Takže jsem s tím prstínkem takhle přišel k té slečně a udělal jsem a vás bych tímto požádal o... A ta paní v první řadě měla VIP lístek. Ale... Neřekl jsem tu druhou půlku. Já nenosím spodní prádlo. Čili mi vypadl měšec. Udělal to... A dostal jsem cenu Alfreda Radoka. A teď se rychle vrátím k Vavovi. Ano, ano. Je štěstí být moderátorem, že? No je. Promiň. Ne, já jsem rád, já teďko vím o všech měšcích, jako v těch hrech. No a prostě jsme to hráli s tím Vavou a on měl těch, já mu nekřivdím, třeba 120 kilo. Tak mu říkám před tím představením, Vláďo, a neřekneme, ať nám přišijou to prostě radlo ještě jedno, nebo jakoby nevezmu si větší deku. Protože víš, přece jenom musíme se tam zabalit oba do toho a to ještě jsme hodně blízko, je to takové, já si to tam totiž vždycky ještě takhle jako dávám, abych se tě nedotýkal právě, že to tak jako netaktní a to. Říkám, ne, to pojď, já zatáhnu, víš, já to dám sem do hrudí a budu vypadat, že posiluju, říkám, no, tak jenom myslí na mě, že potřebuji aspoň 20 cm, jako abych, tak jasné, jasné. Tak přišla ta situace a já už jsem viděl, že on už to prostě nadal jako má a já mám jenom polštářek a s tím polštářkem k němu dobíhám, beru to prostěradlo, pouštím ten polštářek a že to je tak rychle, že se to ne, jako ne, to. A věděl jsem, jak to prostěradlo má, že je, vole, tak jemu, jo. Že mu leze vlastně celá půlka. Říkám, no to, buď to má někde zakrčené a pak to jako rozroluje, jako. Nebo prostě, jako potom dnešku zvedneme lístky, tak na 6 cent, jako. A teď jsem jako šel s tím polštářkem a nechtělo se mi, víš? Jasně. A teď jsem tak jako šel pomalu a dělal se na něj jako... A on si myslel, že jako mu dávám najevo, že dneska hraje skvěle asi, tak na mě udělal. Tam jo, tak jo. Tak jsem tam doběhl, udělal jsem ha, a teď to nešlo. A bylo to tak úplně jako, jo, že vlastně, to je jedno.
Takže já jsem musel se za něho schovat a přirazit si ho k tělu. A tam chybělo to prostěradlo. A je pravda, že pak jsme každou středu chodili na kávu. Ty jsi od něj přijal nějaký diety, protože ty jsi taky teda kdysi, jako když jsi tady popisoval, jaký byl Robinek, ty jsi taky... Byl jsem velký, ano, ale ano. To ještě jsme se s Vavou vůbec neznali. To jsme se ještě vůbec neznali. Ale že jsi mu mohl dát nějaký tipy na ty diety, že na sobě z toho... Jsem mu řekl, ať nežere tolik a chodí do schodů třeba. To funguje. No většinou to funguje, no, trochu. Ale já to samozřejmě zhazuju, ale já jsem tehdy fakt jako... Ne, jako fakt jsem se na to soustředil, abych se toho zbavil, takže jsem upravil všechno. Jídelníček, spánek, pohyb, všechno. No a kam jsi to dotáhl? Až do filmu Zátopek, že jo? No ano, ale tam jsem nehrál Zátopka, no. No to ne. Ale kouty na to mám. Vašek si musel holit půlku hlavy. A ty bys to možná dal tu figurou? No to by mi řekli půl roku dopředu, tak bych to zhodil. Že jo? Asi jo. Ale máš tam taky krásnou roli, ne? Hraju tam komunistu. No co bys tam chtěl hrát v době jinýho, že jo? No kdy mě to bavilo. Fakt to je pravda, měl takřka, jsem byl na premiéře ve Varech a tam jsi měl takřka otevřený, na otevřené scéně potlesk, jestli to říká u filmu. Prostě nastoupil a zaševelil to, neužil se tam mohl uběhat a nic. Jaká byla premiéra, byl ses podívat? Přijel jsem tam, do Varu, na Zátopka, řekli mi, nemáš sako? Říkám, ne, tak bez premiéry. Takže jsem stál tam pod tím kobercem a díval jsem se tak, jak si to tam promítají a nedostal jsem se tam. Neměl, nepustili na premiéru? Neměl jsem smoking. A tam byl ten, jak se tomu říká, ten dress code, takže já jsem ho neměl. Šel jsem tak na Ostraváka prostě v klidu. Bez stresu, bez pnutí, ať mi dobře hlavně. A mě žádný švy nebyly? Žádný švy, nic, bezstranné, klasicky. A nepustili mě dovnitř. Co říká, já v tom hraju, nemáš smoking. To je smutný. Není. A už jsi to viděl ten film? Právě, že ne. Počkáš, vezmeš, zakoupíš stupenku a vezmeš manželku, ne? Půjdu, ano. Ano, prosím, co říká takhle tvoje žena? Ty jsi říkal, že je introvertní. Já jsem vás chtěl pozvat společně, to jsi mi zakázal. No ne, že nepřijde. Tak já přece tím, co tady říkám, nebo jak já se prezentuju, nebudu ohrožovat svoji ženu. No právě, ale říkáš to takhle jako veřejně, když no to zásadně, jenom když se to natáčí. Ale tady neví, kromě Jirky a Martina, nikdo, jak vypadá moje žena. To je, ale co, ona, když se takhle podívá, nebo další kamarádky, říkají, jsem viděla Štěpána. No, tak vzala si komika, je to těžké. A už se s tím smířila? Ne, s tím se nedá smířit, s tím se naučíš žít jenom. Už se s tím učí žít? Učí se. A jaký to jde? Šikovná moc. Jak to je konkrétně? Jak to je konkrétně? No tak Laďa se ještě nesmířil. Tak já třeba nejsem ten typ herce, nebo že bych si zkoušel fóry doma. Jako nenosíš si práci domů? To jako jo, ale ne tak, že bych si to zkoušel jako doma a říkám, že jsou i tací, ano. Kteří jako... si to zkouší doma a říkají, pojďte se pojď, mamko, pojď si pak to hraju. Tak to já vůbec, to by mi bylo divné, nebo pojď, ženo, se podívat, jak to hraju. Chodil jsem s Hrničkou a to furt, tam budíš dělat do Moskvy každou chvilku. No. Půjdem do Moskvy, říkám, a Čechu. jo. No tak to já doma nedělám. To ne. A moje žena asi už ty fóry moje zná, nebo zná jakoby ten, to, jak se prezentuju. Já doma, jenom abyste si třeba nemysleli, že o něco přicházíte vy ženy, který jsme se nepotkali dřív, určitě ne. To já tady takhle a tak, ale doma ne. A doma to vypadá jak? Doma je klid, ticho, pohoda. Ty přijdeš unavený z představení? Ano, tak jako se mě zeptá, tak jak to šlo? Říkám, tak, ale jo. Tleskali? Tleskali? Jo. A hodněkrát? No jo. Tak si rád? Ne, jako, nebo jdu si dát vanu, třeba uvařím něco. Teď už to je tak, že se pomazlím s dcerkou. Takovou zábavu s tou má doma, jo? No není se mnou doma sranda úplně. Já myslím, že větší sranda byla, když jsem byl s Jirkou Krhutem po šesté. Třeba v Řecku. Jenom my dva. Jeli jsme psát album, nebo dopisovat naše společné album, dodělávat. A bylo to super, přišli jsme tam. Já mám strach z dítání Jirka ani ne, tak já jsem se musel úplně sejmout úplně. Pak už mi to bylo všechno jedno. A v tom letadle nás chtěli, tam nějak před náma někdo seděl, chtěl nás jako vyhodit, říkám, jak to tady asi uděláme, že? My jsme se furt smáli a dělali jsme furt humor, ale legrace a nějaká paní před náma furt dělala, tak jedu na dovolenou, ne? A říkám, my taky. A říkám Jirkovi, jak už jsme přistávali v Řecku, tak říkám, tyhle, to bude super.
tady bude klid, víš, Jirko, tady si to užijem. Tady mě nikdo nezná, to je super, takže si můžeme dělat, co chceme, bude sranda. Vystoupili jsme z letadla, tam byla nějaká paní delegátka, říká, ne, ne, pan Kozu. Říkám, amen. Takže jsme si to užili, přijeli jsme na hotel, otevřeli jsme dveře, já jsem předpokládal, protože jsme oba dva heterosexuální muži, že máme každý svou postel. Otevřel jsem, bylo tam jedno velké letiště, Jirka se tam hodil kufr, rozcukal to, že to je celé jeho. A já říkám, a já? On říkal, ježišmarja, tak já nevím, tak jsem se pohledal za roh a tam byla dětská patrovka. On se podíval a říkal, no vidíš, máš celou patrovku pro sebe. Říkám, vole, jak tam budu spát, to mám střídat. On říkal, no tak ty jsi ženatý, ty nemůžeš, ale já, když si tady náhodou někoho najdu, nějakou známost nevinou a budu si chtít přinést, tak já přece neřeknu, pojď, mám úplně super patrovku, vole. Takže jsem to... Ale takže jsem to uznal, měl pravdu, takže jsem chrápal na patrovce a Jiřík měl pro sebe a chápu, to je to v pořádku, já jsem mu potom... Že já využil to? Nevím, já spím tvrdě. To už nebudu ani říkat. Asi ne, nevím. Asi ne. My jsme byli na dovolené, takže jsme prostě jako snídali vínko, svačinka vínko, obědek pivečko a na spravení večeře vínko. Takže my jsme si to fakt užili a pak jsme tam dopsali naši poslední skladbu na našem albu Někdy se bojím. A to už vyšlo. Album už je venku, už je v prodeji, už dlouho. Takže teď ho je možné zakupovat. Ano. A chodit na vaše koncerty, ne? Ano, my jestli chodíme na naše koncerty. To asi ne, no tak je to dobrý, když přijete. Chodíme. Byl jsem párkrát na kapele, která nakonec nepřišla na vaši koncert. Musím ti říct, že jsem párkrát byl na našem koncertu. Ano. Super muzika. Tak? Co lidi tleskají? Lidi tleskají a my to hlavně s Jiříkem děláme tak, že Jiřík je zároveň komik, bavič, má vlastně i takovou svoji show, kde dělá svoje jako takové legrační věci, zároveň píše takové i hlubší věci, to děláme spolu. A... Co se stalo v Řecku, zůstane v Řecku. Samozřejmě naběhl jsem si sám, no. Takže my to děláme tak vlastně, ty naše koncerty, že protože jsme si vědomi toho, že ta muzika je taková posmutnělá, taková melancholická a to nás baví, tak zároveň se snažíme mezi písničkama lidi bavit, vyprávíme fóry, děláme legraci, aby to bylo takové. Právě se nám stalo, že nějaká paní přišla, jsem měl úplně schizofrenii. Jsem jako brečela, smála brečela, tak to je vlastně... Tak to chcete. No, no, no. Kdy byl nějaký další koncert nejbližší? Teď máme 6. září nejbližší, to je zároveň spojené s křestem našeho alba, protože album sice už existuje dlouho, ale kvůli pandemii jsme nemohli pořád pokřtít naše CDčko a slušelo by se ho pokřtít, takže 6. září v divadle Mír máme koncert zároveň spojený s křestem. No tak, ať se to podaří. Děkujeme. Já děkuju. Štěpán Kozu! Děkuju. Já jsem říkal, že to bude možná kratší.